Čau, já vás vítám u tohle prvního videa na tomhle kanále Kladno Game a jako první hru si dáme PlayerUnknown's Battleground. Tak, kudy ma letíme? Jasně. No, tak co vám budu povídat, moje úplně nejoblíbenější prostě kam vyskakovat solo a v duo je tady tenhle baráček. Protože prostě má to potom blízko do Rožnoku, kam taky skoro moc nikdo nechodí a lidi ve škole se vyzabíjejí. Takže když tady někdo skáče uprostřed, tak jdou většinou na školu. Dřív jsem chodil tyhle dva baráky, ale zjistil jsem, že tyhle dva jsou víc safe, protože tam ty dva skáče furt někdo. Já vidím někde nikoho. Což se může zdát jenom. To by bylo fakt divný, jo, tamhle dva. Na školu přece musí toho být halda, jasně. Já, tak to je v prdeli, protože se mnou sem jde jeden člověk, tak to bude možná buď to hodně rychlý. A já půjdu tam dozadu. Ať se nakvěpím, nemám rád takový to, když nemám zbraň. Týpek spadl kam přesně. No, to je jedno. Důležité je, že tam někam spadl. Co já první vezmu je tenhle barák. Jdem. Hledáme gunu, první gunu. Nice. Skáka. Přebijím. A skoro si myslím, že tohle doproběhnu. Nice. Přepnu se na auto. Ty vole, nice. Ale vezmu se taky pro případ. No, on tam má víc prostoru na vyběhání, abych sem stejně musel běžet. Takže mu dám šanci se na nějakou gunu, ale já se stejně na ní počkám. On mě asi z 90 000% věděl, takže... Takový moment překvapí, na to si nemusím hrát asi. Jo, no, úplně, jo. A to už si musím dát bacha. Ty vole, jsme školy schovali, já potřebuji. Maťo, pojď. Něco vyhodím, tak třeba tyhle náboje, který vůbec nepotřebuji. Furt ne, no bandáže, jsou taky kámo. No. Tohle musel stopro slyšet, jestli tady byl. Ježiš. Zaběž. Já teda mám tady to chození pomalu dost nešikovně na levém altu, což nikomu z vás nedoporučuju. A zajebe křiví, protože týpek bude muset stejně přebíhat mezi baráky, takže musím nejdřív zjistit, v jakém baráku je. Tamhle vybral, tam má otevřeno. Zona celkem daleko na pěšky, ale tady je auto. Zasraný letadlo, ty. Teď ho slyším. Kde je kurva? Je to jedna ve jedna, tady tohle je důležitý být podle mě fakt trpělivý, protože on o mě ví, já o něm vím. On je v baráku. Teď je venku. Tamhle. Tak to je špatně zahraný. Teď si nejsem jistý, jestli tam jsou dveře vzadu, ale myslím si, že ne. Tak znamená, že může...
Jo, tamhle. Vypně. Proč to mám na to auto do píči? Toho doběhnu, to dám. Ty pičo. Pojď. Tak ten mě teda ujel, ani nevím jak. Blbý na tom všem je podle mě, že to teda celý prolezl, doufám aspoň, protože jak čurák. Já prokám, zkusím tady barák. Nevím, proč jsem nechal načit, to je skoro lepší. Otevřený dveře, do prdele. No nic, tak moc toho nemám. Letadlo letělo takhle, takže si pojedu na Miltu. Kde to taky bude vybraný, ten na hovno. Zóna nic moc příznivá teda. Ale. No nic, aspoň mám nějaký scope osmičkový, taky není žádná trága. Oni to vede, po cestě to byl asi nejlepší. Já bych nejradši zkusil asi i tady sheltry, jo. Jenže tady taky vybraný, tam už někdo byl. To je... Tady v téhle hře je blbý, no, že musíte se zjít dobrou lokaci, anebo... Nebo jste prostě v prdeli. Ale i s jako pistolkou se dá vyhrát, jo, tak tady prostě dokazují nějaká videa. Co, myslíte, že tady někdo byl? Otevřeno, co? Ty vole. A tamhle? Tak je otevřeno. Ne, dělá dobře. Tak já pojedu na tu Miltu tady dozadu. Tam by mohlo něco malinko být. Ale skoro bych mohl tyho jet až do zóny, protože... Že tady to bude divoký, ty vole. A aspoň helmu, ty vole, třeba nebo bych něco. Pojď. Tam se něco trošku mít nápadný, má aspoň něco. Já potřebuji třeba i baťoch. Teďka na to koukám. Baťoch. Tak tam ještě trpavé baťoch, není to baťoch. Tak, nesem zapomněl, že jsem tu káru nechal, ty vole. Baťoch, na to ser, baťoch. Ne. No, nerad se vzdálky, že se někdo jede. Ale sorry, baťoch mám, dobrý, tak teďka potřebuji. Tlumič. A to jsou hezký výstřely. To je z mostu. Kam já, teď jsem v zóně, kam já taky pojedu, 100%. Já se to nechám na single, budu už tak hodně rychle mačkat. Jsem byl. No, to je ten velký a pak je ten dvoupatrovej. Proboha, jen doufám, že tady jenom není tyhle, což asi je. Ale potřeba to, že to máme. A bloodbox si jako teoreticky můžu dát na brokovnici, kterou stejně nepoužiju. A to je střelba docela zblízka. Nábojo. Pětkový. Ale nic.
to věřím, tady ten barák. Jo, nejlepší ve městech, tam chodit. Potřebuju... Nice! Čtyřkový a osmičkový zase. Auto. Dobrý, Petr jsem ještě nebyl. Nejlepší je, abych to dopověděl, nejlepší v těchto městech je chodit do obchodu. To si hnedka ukážeme. Že tam to bývá vždycky většinou nejvíc, no. No, Vesta konečně nějaká aspoň. Další čtyřkový scope. A pak vyhážu někde, kde to někdo nebude čekat a hledat. Obchod je tamhle to. Tamhle. Ježiš, pojď. To mi nikde jde. No. Tady už počítat s tím, že už tady někdo byl. Jo, to byl pán scope, třeba na tlumič spíš. Ale hlavně budu potřebovat zpátky to auto, protože budu muset přes most. A tady zadní chod, myslím, do obchodu, jo. Tady někdo ještě nebyl, asi pozavíráno. Tady toho bývá vždycky nejvíc, což... Vypadá, že to není nic moc, no. No, to je škoda, třeba ještě tady. Nic. Nic. Taky pohyb, nic. Tlumič? Ne. Shit. Tak jo. Takový nervózně, jak telefon jenom projíždí, ale doufám, že jenom projíždí. No M16, to je fajn zbraň. To je fajn zbraň. Jenom je... Já si vezmu na tu dálku, ty vole. Takže někdo říká, že Ale kvůli scopu mu se nechám, to nepotřebuju. Taky nepotřebuju. Taky výsledku nepotřebuju, když mám. No, tohle střelba už je nebezpečně blízko. A já to upřímně v těch městech vůbec nevím. Jestli není největší čas se zdekovat, vole. Navíc zrovna už se pohla. No, to už mě dobil. No, tak to je ten typ zóny, kdy tady bude někdo stát, takže asi největší čas dojít pro auto zpátky a je do prdele. A to je UMko, prdele. To je samozřejmě na blízko fajn, že jo, ale... Já budu debil. Autáček. Zbytečně bych se prozradil. Hele, budu doufat, že tady už nic není. A já zkus... No, to je výborný. V první řadě se podívám, se není loď, protože to by docela usnadilo práci přejezdu, ale když není, tak to je vybouchnu. A když nebude, tak se ještě projdu dva baráky a budu doufat, no. Tamhle je loď. Ja. Tak super. Tak se ještě vrátím, aby mě to nezabilo. Pak to přelítnu lodi. Jasně, kolik těch skoupů už tě seberu, pane bože. No, ty skoupy já tady někdo pověhám dobře, že já nepotřebuju, ale nechci, aby tady našel. Jo, a je lepší v okna být.
Red Dot máme? Nemám, to je lepší. A co je? No, náboje, to je to, co potřebuji. No a tady já vyhážu, hele, čtyřkovej skop nepotřebuju, to si prostě chrnechám, ale jak nepotřebuju takhle. Tak Zena už nám jede. Nějakým video chytrým jsem viděl, že pokud nemůžete být ve středu zóny jako první, tak se na to vyserte. A běžte až s tou, no konečně nějaký žil. A jeďte až s tou zónou. A další. A to M4-6, kurva, to je lepší než podle mě Skarka. No jako, samozřejmě, komu se z čeho líp střílí, tak samozřejmě. Jsem to nevzal? WTF? Jo, tam... jo, mám? Dvojkový je to asi taky pár potřebu, ale vyhodím, až nebudu potřebovat. No, si nejvyšší čas, abych tady skočil a šel do prdele. Protože to už, už to bude dávat. Ale zjistím, že mi si mě dovolil. Hele, vidíš auto, tamhle vzadu, přes most. A já se ty vole vsadím. Že ani já ten příjezd nebudu mít úplně lehkej na té vodě. A to možná vezmu takhle za... Ne, nevezmu, ta zóna. Do píči. No pojď. Teď si to, že není benzín, ty vole. Budu v prdeli. A ten týpek, který má projel autem, jo? Žádná střela. Hele, další auto. No, to je ono, prostě držet se v zóně. Klaps. Oh, ne. Nebyl, nevím proč to dělal. Ježiš, jedem. Samozřejmě viděl, že běžím, tak jsem mě snažil přejet, ale nevím, jak to chtěl řešit dál. Na jedničku jedem. No, je zaparkovaný teda na jedničku. Jedem, jedem dopředu. Do zóny. Hlavně do zóny. Tam, kde je zóna? Jasně. A bude ideální vylíst pod mostem, podle mě. A nebo tady, někam. Ale jasně, na mostech probíhají boje. No, to je ta chvíle, kde možná bude lepší se vyhnout. Souboje, bez dílu. Tady si vlezuje v klídku. A budu čekovat most. A už po mě střílí. What? What? Jak to, že jsem neměl přebito? Já jsem nepřebil, protože jsem byl ten kreten. To je tak vždycky nasere, ty vole. Vidíš ho? Ale to vypadá, že... Tyvo, co to je za tatara? Kam to vyskočil? No tak uvidíme, no. Vyskočil tady. What? Nějaká střelba na mě už, jo? Nic? Tady není žádná zbraň? Ty vole. Tady se asi začnu vážit pistolek, ty vole. To pro jeden spadl tady dost blízko na to, aby šel do baráku, takže už tady může být. No, UMK... Ne! UMK na automat, no. Jsme na půl save. No, nice. To je na za... Pojď. Jde do města, to je jasný.
A blbý, že absolutně netuším, jestli tady někdo je nebo není. Skoro lepší je mít jistotu na 100%, že tam někdo je. Tvoje dneska to je nějaký chudý? Jsi já ten týpek, tyho? Nahoře jsou otevřený. Vidíte? Tady. To znamená, že tady někdo běhá. To je pro mě signál. Chlapče, počkej si. A je není dobrý, no. Týpek tady někde je. A já nevím, kde je. Tamhle. To mě nebá tohle kempení. Jako kdyby měl se to projít, já se nejsem úplně jistý, jestli jsem ho tam viděl. Jsem možná celá to... Možná je tamhle... A přece vyšel logicky pak pro auto, že jo? To je ta výhoda téhle lokace. To znamená, že já se mu tam půjdu schovat. Nějaký granát mám úplný hovno. Tyvo, co to je za člověk? On to trvá nebo o mě ví? Takhle on běžel, já jsem ho skoro neslyšel, ale otevření dveří vůbec nebylo slyšet ve zvuku, takže to, že se takhle potichu plazím. On nemůže vědět ani kdyby... Prdele. Tam pak ani neumřel, takže to. No já jsem byl jako na blízko, takže já bych se asi skoro mohl posunout. Jsem tady byl krytý z více stran aspoň. No takhle, tady mám jistotu z toho flashe. Tam někdo jako je. Tak.
Teď budu doufat, že ten týpek vyběhne tady má. Ty vole. To je čekáníčko, no. Pak vyleze, vole, zastřelí mě, to je ideální. Musí se lezat za ten traktor. Tak pojď. Znači, tady slyším spíš mouchy, ty vole, oproti. Neslyším nic mouchy prostě, no, to je skvělý. Auto tady mám, prosím, chr. No nic, ale já budu potřebovat čas, abych se vybral. A vám, že týpka napadne, ty vlejte ještě sem. Tak já jdu dovnitř, ale ten byl vybavený, že super. Tak teď kdybych se pozval, tak jsem jel ten předtím, bo. Tam byl střel bez 100% venku. A ty tyto baráky plně neproběhl. OK. Jdu tam. No, poberu jako zbytky, viď, takhle pohoda. Zóna na chvilku, tyhle za humy. Ale myslím, to měna není lepší, člověč, ale asi ji nevezmu. No, asi super, cool, děkuju. A to neprobírali vůbec dobře jako ty lidi. Obráceně jsem. Zbavit bych se nechčekal, ty vady by týpek je to. Já myslím, že zvolím úplně stejnou taktiku. Půjdu do té minuty. Zkusím najít náboje a pak to znovu přeplavu a budu chytřejší. No. Tohle je tak trošku čekání, no, se mnou. No, pootvíraný, no jo, postřílej mě. Není to tady nějak úplně.
tady je pozavíráno, to jo. Aha. Máme smrdí docela. Ale už někdo byl. To znamená, že když tady někdo byl... Je tady? Ježiši. Skartku tu necháme, jo, když pak rád to. A to mega je dobrá podle mě, ty vole. Sednu to, ty vole, nechám tady někomu v plný paradě s nábojema. Tak, mám 50 sekund, tak to půjdu tady jeden, dva baráky, obchod a zkusím. Respektive možná bych si měl zjistit. Ještě to nekončí. Taký lomič by se mi hodil, pak by se... Hlavně já nemám ani. SKS, to je fajn, to vás brám, to píči. Vlastně. Kdybych upřímně měl nějaký ten aspoň čtyřkový nebo osmičkový scope po sebe. Akáčko. Nemám rád, když najdu všechno. Mně se tam 16 jako fakt líbí, jo. Mně se s ní dobře střílí. To akáčko je sice silnější, ale musíte s ním předstřelovat. Jako hodně, výrazně. Ty vole, předtím tady leželo 1000 vole skopů, všude všechno. Nemá místo, zase klasika, ty vole. Já bych měl osmičkové, už osmičkové by se jako fakt udělal, kdybych vzal to SKS, tak vám se to... No, ať se v prdele, vole. No to je... Hele, tady někdo byl do prdele. A jo, byl. A tady někdo viděl. Vestu nemám, ty vole. Pustí. Kdy jsi vybral? Nevím, proč jsem bral Big Drone, když ho mám. Ale baráček ještě jeden a rychle zkusit loď, jako. Jestli ho nebyl, tak jsem v píči, že jo. Mám. Lumič do píči. Ten jsem mám úplně přišel. Fuck. By se mohl hodit v late game teďka taky. Jo, ty tam musím trtat. Tohle je bandáže berem. A bude už to potřebuje asi. Když se točí vyměl trotat. Kde jsem vzal tohle hezkou bundu, ty vole? No, ale teď se stalo to, že ty vole tady není. Já nemám hlavně žádný red dot nic, mám jeden red dot. S ohledem na to, že tady není žádná loď. To znamená, že já to budu muset... No, to je dobrý, ty vole. Musím tady ty baráčky ještě vzít, no.
Možná bych potřeboval tu svoji káru, ty vole. Teď šurák. OK. To mě nasralo.